Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Vejdělek. Jiří Vejdělek, známý český filmový a televizní režisér, nedávno dokončil film Aristokratka 2. Aristokratka ve Varu. Aristokratka ve Varu. Mimochodem, pozdrav z Moravy a od Elišky Balcerové. Ježiš, děkuju moc krát, to jste hodnej. No děkuju moc, jste krásný. Ořechovka paní Tiché. To je ta postava, kterou tam Eliška hraje. Hraje, a ona mi připomínala, že když tady byla s tou jedničkou, s poslední aristokratkou, že vám donesla. Aha. Zorek a říkala, to už určitě vypil, dones mu další. Ne, já jsem to dal sousedovi a od té doby jsem o něm neslyšel. Ale ne, děkuju moc krát, to je od vás moc milý, počkejte, já vám tady naleju. No a teď jste dodělal Aristokratku 2, ale já jsem s úžasem koukal, že vy navíc, kromě toho, že jste filmový režisér a televizní tedy, teď děláte nějaký televizní seriál komediální, že jo? Ano, taneční. Taneční? Z prostředí tanečních. No, to je takový dobrý. Takový český fenomén. No to je, no ale tak tanec je světový fenomén, no. Tanec jo, ale ty taneční jsou pouze v Čechách v této formě a možná trošku v Rakousku a v Německu. No. To opravdu. A to je nějak jako historický trošku, nebo ne, to ze současnosti? Je to současnost. Současnost. Já nevím, jak se vyvíjí taneční dneska, jestli je to takový, jako to bylo, já to měl hrozně rád taneční. Já moc ne, abych řekl pravdu. Já jsem byl neskutečný poleno, byl jsem vlastně druhý nejhorší v těch tanečních. Tam byl jeden kluk po obrně, tak ten byl. Jo, ten vás malinko podpíral, takzvaně. Kvůli tomu jsem tam chodil, já jsem ho přemluvil, aby šel, že to bude dobrý, abych nebyl nejhorší. Ale nakonec jsem se vycvičil a docela mi to šlo a docela mě to bavilo. A teď, když jsem to točil, tak jsem jednak čerpal z těch zkušeností a můj syn zrovna chodí na taneční, tak jsem trošku vyzvídal, jak to chodí dneska. Jak to chodí dneska. Ne, já miloval to, že když jste byl v času té krásné holky, tak jí nezbylo, než s váma jít tančit většinou. I když ta matka se na mě vždycky tvářila pekelně, ale já tam byl první, já jsem si ji vyhlídl a byl v bloku připravený. A jak řekl, zadejte si, tak já letěl, byl jsem u ní první a byl jsem šťastný, že pro tu holku bylo těžký, jako nestalo se, že by řekla to teda ne, nebo ta bylo vidět, že jako radost nemá, ale to už mě bylo jedno. Já jsem se těšil na ten tanec. Nejhorší byly ty tance, jak se to pak prohodí, že jo? Mazurka třeba. No, já si vybral tuhle krásnou a teď se to prohodilo a tam vedle, hele. Plná pohroma. My jsme měli na tanečních samý krásný, takže to šlo prohodit, ale bylo to v 80. letech. No. A ty v oblečení byly příšerný. Byli jsme takový spocený všichni trošku, no, a brokát jel a tyhle ty věci. Teď těch vlasů, co měly holky, že jo? To no, ale bylo to jako jedno z mála prostředí, kde člověk měl šanci, když byl rychlej, bejt u té krásné holky včas. Já jsem v tom věku býval docela rychleji, pak jsem se to snažil odnaučit, co se týče milostných vztahů. No. No ale vy jste někde zmínil, jsem koukal, že pro muže je daleko zábavnější plodit děti, než dělat film, což myslím, že určitě. Dokonce ten film je jako pracovně úplně nesnesitelný, nebo pro mě je to jako skoro nesnesitelný. Taky ten film má třeba 35 natáčecích dní a ještě nikdy jsem v kuse neplodil dítě 35 dní. Vy? No. Ne, já i nesnáším. To tady budou lidi, co plodějí díl? No, ale v tahu? Já no teda. V tahu ne, ale to je to, jak se říká, pokoušíme se o miminko. Ne, to přímo, no, tak to je trošku, to je jakoby smutný, já vlastně nesnáším ten výraz taky, pracovat na miminku. Já to taky nesnáším. Protože úplně vidím ty monterky v té ložnici a já taky. A ty píchačky na Jaruno, ve 4. No, já taky. A tam si odpíchnou, no, že jo? Záleva žádná. Taky. Já teda musím přiznat, že v tomhle jsem měl štěstí, že mám dojem, že všechny ty děti byly na první pokus. Jo. Ne, ale máte pravdu, já to pracujeme na miminku, pokoušíme se, a miminko mi nějaký přijde zůvěřilý vždycky a pracujeme ještě horší, než pokoušíme. No a teď ten chlapek, jak vypadá sedřeně vždycky, že jo? Ta žena to většinou říká a on je úplně strhaný chudák, ví, ne, ale jaký má ten úkol. No, ten úkol. No, a pak mě zajímalo, že vy moderujete taky, že jo? No, ale to je.
Ano. Koncerty? Uvádím koncerty Petra Kroutila a jeho bandu Original Vintage Orchestra. Kde hrajete? Ne, proboha, to už k tomu ještě naštěstí nedošlo. Ale on mě kdysi Petr Kroutil požádal, jestli bych jim pomohl jako režijně s přípravou toho večera. Včera, jo. A tak já jsem něco napsal, ale Petr, protože tam hraje na několik nástrojů, zpívá, je kapelník, aranžuje, tak toho měl moc, takže on nebyl schopný říct ten text, co jsem vymyslel. Tak já jsem říkal, Petře, jednou to musíš říct, abych já vůbec zjistil, jestli to funguje. Funguje, jo. A nešlo to, tak já jsem říkal, víš co, já to tak nahrubo, já tam vlezu a schválně to řeknu. A už mi to zůstalo a v tom já... Tak to slyšíte, že jo? Já jsem moderátor, který by sám uživil logopedickou kliniku. To mně nepřijde zase. Ale jo, tak... Máte takový drobně poškozený písmena jenom. No, ne. Asi 20 z těch 30. To nevadí, ono to vypadá, že to je taková charakteristická mluva, jako. Ale tam já působím to, co já v životě jakoby docela umím. Že já, když to moderuju, no, tak vedle mě ta kapela pak vypadá fantasticky. Jo, když ty diváci říkají, tak tenhle ten moderuje, proboha, ať už sleze, ať už hrajou. Jo. Takže tam jsou vždycky ovace, jenom ta kapela vyleze na to jeviště po mně. Takže vlastně kluci si mě hrozně hejčkají, hrozně mě mají rádi, když na ten koncert přijdu, protože vědí, že je budou vynášet na rameno. Jo, že po vás je to vždycky zvednutí. Po nás je to vždycky dobrý. Takhle já jsem to mládí měl taky často právě i v těch tanečních, že si mě i najímali ty kluci pro kontrast, že jsme šli na rande dva na tu holku. Vy jako aby viděla odstrašující případ. Aby viděla, jak hrozný by to mohlo být a vedle mě on vypadal fantasticky vždycky. No, no ale to se, myslím, pletete trošku. Já jsem zažil mockrát, že já byl vtipný a všechno, holka se hyotel a pak odešla s takovýmhle vejdělkem. A já tam zůstal jako blbec, no. No, ale to je stejný. A on nemluvil, jenom seděl jasně, a čekal. No jasně, teď oni si vždycky vyberou ten mlčenlivý chlupatej typ vedle, že jo, to je lepší. No. Tenhle ten, co tam furt blbne, no. No. To, já jsem se oddělal jak rádio na hovno, no. No. To je hrozný. To ne, to mě vyprávil potom i Milan Steindler, že on měl takovou taktiku, říkal tomu pavouk. On říkal, hele, já s tím mluvením, s tím zjevem to nedoženu, takže prej vždycky šel. Sednul si v hospodě v koutku na pavouka a tvářil se smutně. Jo. A že vždycky nějaká přišla, ty Milane. Jo, ty chtějí tyhle ty... Co je? Jo, oni chtějí tyhle ty samaritánský typy. Mm-mm. Jo, ale s tím jsem zažil, jedno Itala, ten napadal na nohu tak, že během silvestrovských večírků se do něj zamilovali tři holky, jenom protože napadal na nohu. A oni k němu hned měli takovej samaritánský vstřícný. A já začal napadat na 1. ledna taky. A já jsem je odpuzoval tím kulháním. Takže to taky není pro každýho. Někdo má k tomu musíš design. Tu parketu. No a nejhorší byly, to už jsem tady probíral moc, ty kytaristi. To bylo úplný svinstvo. Jako. Přišel s kytarou, tak to šlo všechno pryč. Už jsem ho viděl z dálky, jak já říkal jsem si, tak je po všem. Spustil Dianu, ty začali slzet, že jo. A já už jsem si balil věci, že jsem si dodělal poslední bramboru a šel jsem. Taky jsem doporučil právě staršímu synovi kytaru, už cvičí, on je na to šikovné. Kytara je, to je smrtelný nástroj. Ale tak on má ještě skorem 2 metry, takže když přijde s kytarou, tak si jo, myslím, takhle, že on nemusí mít strach. Jo, no. Že on úplně jako jí schoulí pod sebe. Hmm. Ne, kytara to je zabiják, to je kulomet na baby. Jo. By mohli vyprávět. No, ne kakao, kytara, hele. No ne, tak to je strašná zbraň a ono to vytvoří atmosféru a ten oheň praská, zelený pláně nebo stráně, nebo co to bylo vždycky. A ty holky úplně ztrácely vědomí. To u mě taky, když jsem zaspíval, ale to... No, já už to ani neskoušel, protože jsem měl stejnou zkušenost. Několikrát jsem si řekl, že mě křivděje a vždycky, když jsem zaspíval, tak ta holka si odsedla potom. Hmm. No já to mám taky, že vyklízím sál, když zaspívám, takže... Jo, to vyčistíte, no. No, když se to potřebuje rychle vyklidit, no. Tak... No ale tak vy jste se díky tomu našel krásně v té režii, že jo? Že tam nemusím zpívat? Ne, že nemáte tu ambici, vlastně někdy ten režisér nemá tu představu o tom, co ten herec může, nemůže. Vy v tomhle jste poměrně skromnej. Že máte pochopení pro ty herce, bych řekl, docela, nebo empatii docela silnou.
Snažím se, ale oni to umí, takže já na něm můžu mít ty největší nároky a já si občas zkusím zahrát, abych si to připomněl, jak je to strašlivý, zvlášť před tu kamerou, přátelé, to vám řeknu, to je věc. Já na tom place jsem relativně doma, takže bych neměl být nervózní. Ještě jsem, když něco takhle mám, to jsou většinou takový malinký věci, nějaký malý kamea, já jsem vám navrčený jak jedničkář, abych to jako nekazil. Jo, teď. A teďka ale pustí se ta kamera a já přemýšlím, jak se jmenuju. To je tak, to má opravdu tak strašně hypnotický účinek, že když máte normálně přirozeně přejít místnost a říct jedno slovo, tak to opravdu drhne. Tam je potřeba cvik a potřeba fakt to uvolnění. Takže samozřejmě já v režíru často vlastně opravdu herce, který umějí hodně a ne, jsou výborný a zároveň ale třeba i nováčky a u toho se to hodí. Teď jsem to znova zažil, protože obsadíte mladou dívku, kluka, 14, 15 a oni jsou před tou kamerou taky poprvé. Takže vy je vidíte na kamerovkách a říkáte, to je objev, to je výborný. A je první natáčecí den a chudinka, úplně to vidím, ale jak to znám sám, jak jsem občas sám zkusil, vždycky si to čas od času připomenu, tak říkám, na ní se nemůžu zlobit. Ona to umí a to, ale je úplně... V delíriu. Úplně a pamatuju si, když jsme točili ten první díl Aristokratky, tu poslední Aristokratku, tak jsem tam měl Ivonku Stolařovou. 17-letá dívka, první natáčení a teď je to ještě tak, že já je zatěžuju tím, že ty herci nejenom říkají text a sedí. Já vždycky říkám, že sedící herec v Čechách, to je v pořádku, ale jak se ten herec rozhýbe, tak už je to akční film. Ano. Protože on musí trefit značku, trefit světlo, ano. Říct ten text přesně na stejném místě. A měla scénu chudák, rozdávala šálky panu Nárožnýmu, Hinkovi Čermákovi, paní Syslové, a teď to musí být v tom pořadí, mezi tím přesně říct ty repliky. Ano. A ještě ona ví, že pan Nárožný za půl hodiny musí odjet do divadla, jinak bude průšvih, Hynek za hodinu. Ano. A že je to celý na ní. Teď se to celý soustředí na ní a chudinka tam takhle stála. No, a takhle se jí klepaly ty šálky. A já se do dneška stydím, protože to už bylo v takový té době, jí bylo 17 a já první moje instinkt by bylo jít jí a obejmout jí, abych z ní ten stres nějak sejmul. Ale říkal jsem si, jej 17, já jí půjdu obejmout, někdo to vyfotí. No, obejmou vás do vazby, no. A nedotočím, takže jenom tak jemně, ruka mezi lopatky, domlouvání, uklidňování. Je to opravdu strašně přísný, ta kamera. A poprávu obdivujete všechny ty, co to před tou kamerou zvládnou. I já je obdivuju. No ale popisuje toto velmi přesně, že vznikne ten akční film. Vy máte hrát něco, ale přitom musíte myslet mezi hrnkama text, na značku světla a tak dále. Takže ono, ta hlava jako je zaměstnaná poměrně intenzivně vším možným a do toho má myslet ještě na tu roli. Víte, že my jsme se s paní Andreou viděli asi přesně tak dávno, jako jste se viděli, jestli je to 16 let. Paní Verešová, pamatujete si to? Nie. Já jsem si to myslel, ale pro mě to bylo nezapomenutelné. No tak to věřím. Protože já jsem obsazoval účastníky zájezdu. Aha. A hledal jsem Pamelu. Aha. A paní Verešová byla na kamerovkách. Takže my jsme se viděli poprvé a ona byla hned ve spodním prádle. Takže já si to pamatuju, protože v ten moment, kdy tam seděla, tak já jsem si říkal, ta režie, to je strašně těžká práce. A vy tím, že jste byl oblečený, tak si vás ona nepamatuje, no.